Pizora třetí. Tady kamera. Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Civilizace. Starověk se nám trošku protáhl a proto je na čase se přesunout do středověku. Ale než se přesuneme, tak je důležité zopakovat si, co jsme všechno ve starověku zažili. Tak začali jsme ve velkém stylu disco party u faraona Imhotepa. Pokračovali jsme stavbou silných a velkých městských států, které přežily i tu nejsilnější noční bouři. Objevili jsme kola, což byl velký přínos nejenom v zemědělství. A nakonec jste byli součástí pádu jednoho z největších měst starověku, města Římu. Říma. Teď už stačí poslední krok. Musíte se vzdát svých pohanských bohů a přijmout jediného boha křesťanského. A přechod ze starověku do středověku vypadá asi takto. Takto. Ahoj. Ahoj. Jak se jmenuješ? Ahoj, já jsem Františka Starověková. Já Ty. jsem Lojzík Starověk. To je hezký jméno. Mně se to tvoje taky líbí. Nechceš se mnou chodit? Tak jo, moc ráda. Tak kam budeme chodit? No já nevím, já jsem byl nejdál na hranicích. Co Já ty? taky, já jsem taky byla nejdál na hranicích. A tak teď, když jsme dva, tak to zvládneme i za hranice, ne? Tak jo, tak jdem. Tak jdem. Aha. Je to velký krok. Malý krok. Pro mě je to velký krok. Hustý. Takový jiný, takový nový. Pojďte. Doklady. Vaše, doklady. Jaký doklady? No, doklad občanku. Jako papíry. Občanku, no. Jo. Jsi věděl, že papíry? Jo. Počkej. Tady jsou moje papíry. Vaše jména vám ale nedovolují volný pohyb po středověku. Jak to? No vaše jména starověkovi musím vás nejdřív přejmenovat a pasovat na středověký občany. Počkejte, tady někde mám. No, měl jsem to tady. Razítko, jo? No. Aha, bude razítko. Mhm. Tak jo, takže já vás tímto pasuju na Lojzika. Středověka, jau. A... Au. Středověkovou, jak ty se jmenuješ? Starověku. Jo. Středověková už jsi. Františka Středověková. Au. Bože, o bože. Au. No, správně, a tímto jste přijali i křesťanského boha. Gratuluju, až jste vaši víru dál. Tak vzhůru do toho středověku. Hlavně si nezapomeň papíry, ať se dostaneme dál. Tak pojď, muži. Jo!